než hnutí pro Prahu 11. Já bych tady doplnil to, na co se tady ptala paní Sislová. S tím kontrolním výborem, já jsem tady včera prohlásil, že v průvodním listu, který máme v materiálech pro projednávání rozpočtu městské části, tak je informace o tom, že kontrolní výbor se sešel 16.10. a že teda k tomu rozpočtu neměl žádné připomínky. Pan starosta mě tady včera naštnul z toho, že mé informace jsou nepřesné, nepravdivé, že z toho, co jsem říkal, je to vlastně pravdivá jenom jedna věta. Takže já to musím znovu zopakovat, 16.10. se žádný kontrolní výbor nesešel, což je v rozporu s tím, co se píše v materiálu, který jsme dostali pro projednávání rozpočtu. Pokud se paní Sislová ptala na to, jestli by to šlo ověřit nějakým způsobem, jestli kontrolní výbor byl, anebo nebyl, a pan starosta na to reagoval slovy, že tady není předseda kontrolního výboru, aby se to dalo verifikovat, tak bych doporučoval, abyste si otevřeli stránky městské části, na kterých najdete zápisy z kontrolních výborů. A ty zápisy jsou datované. A 16.10. pěkně prosím, žádný kontrolní výbor neproběhl. Jeden kontrolní výbor byl v září a další kontrolní výbor byl až 21. listopadu. To si tam může ověřit úplně každý, kdo má přístup na počítač a na internet. Takže tolik k tomu dokazu. A já si myslím, že pokud jsou uváděny v podkladech k rozpočtu takhle nepravdivý údaje, takže to je docela závažná záležitost. Dále technickou pan Kous.